Takže vážení přátelé, zveme vás sem do Borany, kde vznikne unikátní vzdělávací projekt a interaktivní Včela cesta do včelího města. Zde ve Boraně se vystaví labyrint včelího úlu. A pomocí těchto krásných dřevěných prvků se vstupem do Borany stanete součástí včelího úlu, vstoupíte přímo do něj a budete plnit úkoly, které dělají včely. Na konci celé cesty vás čeká odměna přímo od včely královny. A nebude chybět taky včelí obchůdek a krásná luční kavárna pro rodiče i pro děti. A každý dopoledne se budeme těšit na děti ze školek, ze škol, odpoledne na maminky s dětmi a celou sobotu na celé rodiny. A pokud navštívíte v minikyně nový dokument Míry Janka Všechno dobře dopadne, který popisuje fascinující život včel, máte vstup tady do Dvorany na výstavu Včela zdarma. Stačí se prokázat touto vstupenkou z minikyna. A pokud jste si ještě nikdy nezahráli pravou včelí bzonátu, máte šanci na našem včelí gramofonu.